Čau, chtěl bych vás uvítat u takového druhého dílu, takového tutoriálu, ve kterém se vlastně věnuju modu jménem Traincraft. Já ho hraji jako součást modu IC2 Industrial Craft 2. Můžete ho hrát taky samostatně, to je na vás, ale já bych vám poručil to ICčko, je na to třeba více serverů. Můžete se s tím připojit na nějaké servery. Takže já bych vlastně pokračoval v tom, co jsem nemohl ukázat v minulé, protože na serveru, na kterém hraju, nemůžu ukázat, bohužel tady Builder. Zeplním vám, bych sem vám tam mohl ukázat, ale ukážu vám to až tady. Takže zeplním jsem, samozřejmě mám vycraftěný i na serveru, ale už vám to ukážu tady, když to natočím tady. A takže vlastně to první. Tady máme Builder, samozřejmě jsem vysvětlil minule, jak se všechny vlaky kraftí a tak, jak jít na to, tak to vám už nebudu vysvětlovat, to se podívejte na ten nový video. Tady máme vlastně Builder, takže otevřeme menu Builder a tady vidíte položky, takže sem se musí dát uhlí a sem se musí dát bloky, pod které se bude vlastně, musí si, to jsou bloky, na které bude skládat ty kole. Ono se může stát, že by třeba byl i v nějaké výšce, ve které nebude mít na co skládat, ale vždy, i když půjde po té zemi, bude potřebovat nějaký blok, který bude moct skládat pod sebe. Takže to potřebujete dát. Otevřeme sem koleje, sem uhlí a sem nějaké bloky, může skládat ještě blok pod sebe. A teď zjednodušeně, vlastně já bych mohl dělat ještě tunel, tak dáte sem blok. A teď vám ukážu vlastně, jak to bude dělat. Tak. On bude takhle stavět tunel. Tak. Staví a staví. Teď bych vám ukázal třeba, že může jít. Když dáte down, tak půjde dolů. Ale co se děje? Co se stalo? Nějak to nejde. Proč nám nejde? A on se otočil. Jej. Tak to. To s ním nemůžeme nějak dohodnout. Nyní potřebujeme dát uhlí. Uhlí nemáme. Jej. Jsme nabrali nějaký ty věci. To zlikvidujeme. Otočíme ho, už se otáčí zpátky, bude to divný, ale může dělat i takhle blbě po zpátku. Tak, už se zase rozjíždí normálně, Bůh ví, proč se nám otočil, ale otočil, tak jedeme dál. Sakryš. Tak. A teď dáme tu, ano, a když dáme to down, tak začne stavět přesně pod sebe. Tady musíme dát a dělat ten tunel. Ty bloky. Tak šel trochu pod zem. Ještě níž můžu. Tam ještě nějak po tři kosti. Tak. Tak a níž a níž. Tak a teď zase, když chceme, aby jel nahoru, tak dáme A. Dáme A, on se pojede nahoru a bude kopat nahoru. Vlastně, když jsem tam dal ty kostky, tak bude dělat i ten tunel. Pěkně pojede nahoru. Tak, až dojede do té, tady ta výška je které je a teď se nárovná, jede zase normálně a bude stavět tunel, dokud mu to nedojde nebo dokud mu nevezmu ty kameny. Tak tady vždycky nechává také skleněné věci, ale je zase něco to, viděl to. Tak vlastně je to velmi dobré na stavění, je to užitečná věcička, většina bohužel na serverech to nefunguje, protože by to asi hodně zatěžovala server. Ale jestli si zahrajete jenom single, tak je to celkem pěkná věc a rozhodně je to mnohem rychlejší, než když budete jenom tak skládat. A
postaví vám to rovnejší trate vlastne, třeba když to budete skladať vy, tak budete kašľať na toto nejak jezdiť rovne a budete na nich prejšť. A tohle proste projde skrz cokoliv a postaví vám to strašne dlhé dráhy, třeba tahle mám už neuvěřitelně dlouho. Myslím, že to buldru by to stačilo, je to veľmi dobrá vecička. Teď bych vám ukázal vlastne Zeppelin. Zeppelin je vlastne vzducholoď. A my bychom si předvedli, jak s ním jít. Takže zmačneme R-ko jako u vlaků a dáme uhlí. Tady vlastně máte nějaký volný prostor. Něco si tu třeba odložíme. To se může hodit. Bulldog tam sem, vlaky. Máme tam 9 těch míst, tak už se zahřál. Vlastně jenom hýbáním myši jsme ho poslali nahoru a vstoupáme. Když dáváme myš nahoru. Teď úplně to samé, když dáme myši dolů. Tak, jde dolů. Takže pěkně to letí a teď vlastně to mám pohyby nahoru dolů a teď VSAD se to normálně ovládá, nebo spíš jenom Bčko, Sko. ADčko to nejde, VSAD to normálně ovládáte. Můžete s tím lítat, je to rychlý, myslím, že to je rychlejší než letání v kreativu a po případě s jetpackem v ICčku, nevím, jestli je to rychlejší a zdá se mi i, že jo. Ale je to celkem blbě ovladatelné, ovládá se to myší a Včkem, dvojitým Včkem a Skem. Tak a přistávání s tím strašně těžké, protože je to těžké zastavit. Tak. Tady to nějak zabrzdíme. Nejlepší s tím padnout, tak přistali jsme. No normálně pravím se potom vyjde z toho. Takže to myslím, že bylo všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Takže vlastně ukázal jsem vám, jak jít na ten boulder, Zeppelin a doufám, že vám tyhlekrát by něčemu vědí a zase se s vámi rozhodně doufám, že se s vámi zase někdy setkám, takže zase někdy čau. Jede, jede mašinka.